Myslím si, že Finové dneska oproti Švédům více pohybovali, protože samozřejmě měli trošku v hlavách to nepovedení utkání s Ruskem, takže byli podle mého názoru, a hlavně samozřejmě měli domácí publikum, tak byli plný pohybu, což nám z začátku dělalo trošičku problém, protože přece jenom je to znát, zase se netrénovalo pořádně a tak dále, takže my jsme pár minut měli k tomu, abychom se s tím tempem trošku srovnali, a jak jsme potom začali hrát víc a víc na kotouči, tak jsme začali ten zápas vyrovnávat a pak jsme v těch pasážích dalších byli velmi vyrovnaným soupeřem. Vstřelili jsme samozřejmě dvě branky a důležitá věc byla obrana, oslabení, která kluci sehrali parádně, no a v brance bezchybný Dominik Hrachovina. Nemyslím si, že se potom dá určit takhle jednoduše, chceme hrát dál. Byl to důležitý gól, který podle mě rozhodl o tom osudu toho utkání, to máte pravdu, z toho důvodu, že tam právě, neříkám, že úplně vrcholil tlak Finů, ale Finové v tu chvilku byli o chlupek lepší než my a my jsme v té fázi udeřili parádně sehraným signálem po buli a to si myslím, že je trošku na pár dalších minut nalomilo. No tak to v podstatě podobná situace, kdy ty vstupy do třetin měli Finové výborný a i v této třetině se snažili na nás letět a sehráli jsme výborný únik na Honzu Ordoši, který ho proměnil, pak měl ještě jeden nájezd, který bohužel neproměnil, ale podobná situace v tom, kdy se do nás soupeř tlačil a my jsme trpělivou hrou a otočením hry dokázali udeřit. Nebyl jsem nějaký nervózní, nebo že bych byl překvapený, že to Dominik odchytal. Dominik je v tomhletom v úzovkách splachovací, což může být pro pozici brankaře jenom dobře. A od té doby, co se trošku nešťastně vyjádřil v té situaci, tak od té doby nepadlo jediné slovo na tohleto téma a Dominik se už plně věnoval přípravě na utkání, což bylo dneska vidět. Kdyby Dominik porušil nějaká pravidla daná týmem, která jsou nepřekročitelná, tak bychom tak jednoznačně uvažovali, ale Dominik byť nešťastně a úplně mimo nějaký systém naší práce se vyjádřil k věci možná nešťastně a možná i sám toho trošku litoval, tak nebyl důvod, omluvili jsme se a nebyl důvod vůbec spekulovat nad tím, jestli to bude mít vliv na jeho nasazení do utkání. Ta příprava na utkání samozřejmě bude obdobná, jako byla na utkání ze Švédy i z Finy. Rusové vypadají samozřejmě dobře, jsou to mladí kluci a já doufám, že se naplno projeví to, že jsme vzali 9 juniorů do týmu i my a že kluci, i když mají za sebou teda velmi složitý týden, kde ten trénink nebyl dostačující a byl vždycky mimo tu skupinu pracovní, což není lehký, takže po pár střídáních doufám, že kluci se do toho dostanou a že ukážou, že můžou být plnohodnotným soupeřem takhle rozjetý mašině ruský a kluci další, co zůstanou v týmu a budou hrát i třetí utkání, takže těm našim mladíkům pomůžou. Velmi špatně jsem vás slyšel a doufám, že jste se ptala na Jardu Pytlíka a na to, jak jsem byl s jeho výkonem spokojený. Samozřejmě to jsou, jak jsem říkal, jsou to trošičku takový umyslný tahy, kdy i po výborném výkonu Honzy Mišáka jsme vyndali ze sestavy, abychom obehráli dalšího hráče a není to úplně samozřejmě jenom otázka výkonnosti, ale je to i otázka prostě toho, abychom pomohli 20 to mistrovství zvládnout. Takže i Jarda, i Honza Mišák si myslím, že odehráli výborní zápasy. Kluci Ruda Červený se Stráňou jim v té lani velmi pomohli. Hráli zkušeně tak, aby kluci mohli se ukázat. A i dneska Jarda i v minulém utkání Honza odehráli výborný zápas a jednoznačně budou nejrozehranější z té skupiny, která zítra nastoupí. Tak Honza je zvyklý na tady ty situace z Liberce, kde jsme v podstatě celých 5 let, než odešel do Švédska, hráli a fantasticky ho tam dvakrát vyslali naši obránci do samostatného úniku, takže samozřejmě tam není jenom najetí toho hráče, ale je tam i parádní přihrávka. Jsou to situace, které jsme trénovali i poslední 3 dny tady ve Finsku. Chceme otáčet hru, chceme chodit trošičku
podvádět mezi ty obránce, trošku je zaskočit a dneska se nám to dvakrát povedlo. Shodou okolností to byl dvakrát Honza, který má na tady to najetí čuch a jenom škoda pro něj, že neproměnil i ten druhý nájezd. No tak samozřejmě Finové vsadili všechno na jednu kartu a byla otázka, jestli dostanou třetí gól po nějaké i v podstatě po nějakém tlaku, který u nás pásu měli trošku otevřený zadní vrátka, my jsme toho párkrát nevyužili, ale vsadili všechno na jednu kartu a chtěli ten zápas samozřejmě otočit, ale myslím si, že kromě několika málo vyložených šancí, tak ta třetina byť byla pod tlakem, tak byla pod kontrolou. Tak jak už sami výsledky napovídají, spokojený samozřejmě jsem spokojený s tím, jak kluci reagují na taktické pokyny a jsem hlavně spokojený s tím, jak vystupují, jak se chovají na ledě i v tréninku, i mimo trénink. Je to úžasná skupina mladých sportovců, kteří sem přijeli někteří přes půl Evropy, aby reprezentovali republiku a klobouk dolů před nima. S Martinem i s Jardou trávíme v podstatě veškerý čas pohromadě v té bublině a už jsme si o tom hokeji řekli snad úplně všechno, tak zatím si velmi rozumíme, máme respekt mezi námi jeden k druhému a je to, myslím, vidět i na práci toho týmu.